Ahoj lidi, tady je Matt a já zdravím u dalšího let's play na hru FIFA 13. Už nevím, kolikátý to je díl, protože už je to fakt velký číslo. A já... mám za sebou začátek, super. A já si chci podívat do kalendáře, kolik mi toho chybí do konce sezóny. 2, 4, 5... 8... 2, 4... Je, tak ještě Liga, no, ještě pak se bude hrát Liga mistrů. Ale každopádně, začneme víc simulovat zápasy. Takže si odsimulujeme si Titan, Nantes. Tak, mám docela rýmu. Nantes, výborně, David Silva, gól. Jordi Alba, ty chudí jeden. Půjdeš sedět, kámo. Jsi vrah. No, tak jeden zápas snad přežijem. Hele, no jo, tohle odsimulujeme a dáme si konečně, to mě nezajímá už. Konečně si dáme ten Ligu mistrů, Liga majsterů. Tohle odsimulujeme, no skončí už. Měsíční zpráva skauta. Vyhul. Tak, simulovat. To bychom mohli dát a já už chci si zahrát strašně moc, chci zahrát Ligu mistrů 3-1. O, bomba. No jo, já ho vrátím do sestavy a jdeme na to, protože už se na to fakt moc těším. Kde seš? Lavec je furt v čoudu. To je špatný. To je dost špatný, protože můj lavec je. Uvidíme. Psali jste mi, že byste chtěli, abych přestoupil už. Takže po konci sezóny jdeme pryč. Určitě už se s tím musíme rozloučit. Sice jsme tady nechali docela dost. V PSG udělali jsme docela dobrý klub z toho. Ale teď si tady počkej. Asi se už šoupnu. Teja do útoku. Teo, pojď do útoku. Tak, Teo do útoku. A půjdeme, nevím, uvidíme, co nám nabídnou, ale každopádně po konci sezóny jdeme. Půjdu. Vyberu si nějaký klub, který bude pro mě přijatelný. Aspoň nějakou úroveň, protože bych nechtěl do nějaký paralelní ligy. Chtěl bych do Anglie, nebo klidně do Itálie. Itálie by taky šla. Uvidíme. A ještě si myslím, že není pozdě začínat v novém klubu. Protože ještě tam ty hráči známí budou, to až potom možná už začneme nový save, uvidíme. Každopádně v 50. dílu vám dám save. Tak mi to napadlo, že bych to mohl udělat, takže já ho šoupnu. A snad se vám to bude líbit a budete z toho, budete mít z toho radost. Každopádně... asi to nikdo moc nepoužije, možná pak byste mi mohli ukázat nějaký vaše sestavy a posnu to na Facebook, takže jo. Tak, hop to dopředu. No, to by nebylo let's play, aby mi tady nezvonil mobil. Počkej, nechci. Je. Why bitch, počkej, co to píšete? Jo, to jsem byl. Byl Facebook. Ne, to byla pence, já jsem tam nechal nohu. Ty blaho, Davide. A on si možná i naskočil hodně, ho. Tak jako. Tak kam půjdeš? Kam půjdeš, kámo? Natáváš, dáš doprava nebo doleva? Doleva, doprava. Nahoru, šel jsem doprava dolů. To nevadí. Je to u nich, takže nám stačí dát jeden gól. Furt na tom budeme líp, takže. Tak. Ty vole, Teo, dobré. Pojď! Vytáhl to z čárky. To je Pastore. Pojď, dobré. Teď jsem koukal, že jste mi docela zhejtili za to, že jsem ne... Je, penáta! Byla ruka. Že jsem nepřijal tu nabídku United, ale si to vemete, tak tady máme rozjetou sezónu. Nepřijal, to nebyla nabídka, to bylo... Oh, gol, Teo Walcott! To byla prostě volná pozice, ale jsem ji nepřihlásil. Snad vám to nikomu nevadí. A dáte mi ještě šanci, já počkáme do konce tady sezóny a pak přestoupíme. Přece jenom by to nebylo fér měnit tým takhle v půlce a by oni se třeba propadli, že?
chceme vyhrát s těma kama nějaký ten pohárek ještě. No ligu bych chtěl vyhrát, protože tu jsme nevyhráli. Sice francouzský pohár už nehrajem, to nevadí. S tím jsem smířený, ten mi nějak moc nesere, ne, dá, ne, že nekouše, nezžere. Ale... Tak pojďme se. Já bych chtěl do Anglie nebo do Itálie, do nějakého Juventusu třeba, oh, to by bylo fajn možná. A každopádně, tam odehrám taky 2-3 sezonky a začneme novou, začnu nový save, takže si rozjedu novej, založím si novou kariéru, protože tam už, au, kula, koušen šel, protože budu chtít hrát s novýma hráčema. To se nedá hrát na dlouho, třeba 10 sezon to nemá cenu, protože pak tam jsou hráči, který vůbec neznáte. A je to taková nuda. Takže šup. Už teď můžu vlastně říct, protože všichni to ví, že od... Až vlastně zahrajeme novou sezonu, nový save, začneme novou kariéru, tak určitě začneme za Chelsea. Už jsem to sliboval hodněkrát, na Facebooku jsem to psal. A tak, že jdem do Chelsea, to je jasná věc, tutovka. To by musel přijít fakt nějaký ultra super nápad, aby jsme do té Chelsea nešli. Psal jsem ještě o tom, nepsal, říkal jsem to ve videu, o tom klubu z té nižší ligy, ale to jsme zavrhli všichni. Aj. Protože to by byla fakt, to je fakt zábava na livestream spíš, no. Uvidíme. Až rozjedeme nějaký livestreamový maraton, až bude nějaký hodně subs, tak uděláme livestreamový maraton a tam budeme dělat takovýhle blbosti. A sedíme nos, ale já musím hrát. Ježíš Maria, pojď sem. Dobré. Nějaký ticho, ale já to je tím, že zase hrám Ligu mistrů. Já zase jsem tady napjatý, já zase sleduju každý. Dej pohyb balónu. Dobré. Bude asi roh. Roh? Je to hroh. Pryč, pojď. No strčilo, ty chuj jeden. Na. Pryč už. To už teď mě to mnoho pryč. Ty šli si vyjebane. Jaj. To bylo pěkné. Tlačej nás jako moje boty. Ne, mě netlačej boty, já si umím koupit boty, protože jsem nejlepší. Jsem čarový. Dobré. No mi líto toho Silvy, že už si ho nekoupíme, no. Koupíme si lepší hráče, doufám, ne? Určitě. Vy něco vymyslíte, protože máte vždycky super nápady na tyhle ty hráče, co bych měl koupit, takže... Do dalšího klubu, až přijdem, tak s ním uděláme úplně zase totálně nejlepší klub. Stejně jako Spes, že? Ale nejdřív je priorita vyhrát Ligu mistrů. Už jste to možná zase slyšeli, že jsem přišla zpráva. Já jsem fakt debil. Si to nemůžu prostě dát stlumit nebo to vypnout. Ale vy lidi, to jsou takový kriplové, oni furt vám píšou a otravou vás ze vším možným. Takže... Jak byl nápad, abych dělal... Prdele, zase to můžu se stlumit. Abych dělal útoky po křídlech, ale já nemám tak rychlý křídla. Koho mám na křídlech? Mám Menéze, ne? A... Nevím, přišel komentář k videu, takže se můžu podívat tak livestream. Red Devils, nejdu, promiň, nejdu. Hra uživatel Rippers.cz, promiň, nemůžu. Už je pozdě. Počkej, co tam bylo ten souběžný zápas? Byl Real Madrid Chelsea. To nevím, já jsem to jenom tak rychle proklikal, viděl jsem tam Chelsea a Real, tak a uvidíme. Takže sorry, ale už United použil. Ale třeba přijde nabídka po sezóně, že? Je. Dobré, pojď! Špatná.
Šup. Do prdele, pojď sem. Pojď, gece. Geceho mám sice na lajně, ale on není tak dobrý jako ve skutečnosti. To je škoda, ale myslím si, že... Je, to je škoda. Bože, to byla pěkná akce. Pastor pěkně nacentroval a ten Volkot to vzal přímo z první hezky. Tam kroutil, no. Škoda, měl to být gol. Tak. Je. Dobré, to máme my. Menes, gól je v sezóně 7. Asi nám je jasný, že se Zlatanem tu stovku bohužel nedáme, no. To je jedno. Myslím si, že logísek vás tak moc nezabije, že nebude. A udělám ho příště. Teď tam dám. Ty vole, teď tím přemýšlím. Ukaž mi, jak seš na tom. No. Takhle. Jo, to bude dobré. To je dobrý nápad. Uvidíme, jak to dopadne. Posunul jsem Volkota na lineu a i Zlatana do útoku. Ale pojďte, ho furt tam musíš lítat jak cvrček. Tak pojď. Taký sprinterský souboj, pojď! Pojď hráče nějaký, já potřebuji vyhrát, aby jsem měl u nich u doma náskok. Dobré, gece. Zlatana, to nedošlo to na Zlatanátora. Koda. Madonna mia. Dobré, už tam došel. Koli v sezóně 8. Deset mám produktivní záložníky, jako jo, no. Docela jo, ale ještě by to chtělo lepší. Frejo. Hele, přeskoč to, to nejde přeskočit, já bych to přeskočil, ty sorry. Ty vole. A prdele. A kurva. Uf. The gay šlap. Dobré, Volkot. Tady se silovou výměnu. Se Zlatanem! Pojď, bomba! Do prdele, já! Nothing, anything. Tak pojď, center pastore a pojď tam. Zlatanitor. Aj. Tak, super. Dobrá. Šité, co to bude, co to bude, já nic neudělal. Ty jsi penis, fakt, ty má roz očí, nestačí, kup si klapky do očí. Ty šité jeden. To už asistencí v sezóně 12, To jsem nechtěl, to bylo moc. Jsem to chtěl sklepnout jenom na toho Silvu. Pojďme dnes. Pískej ne. Dobré, ale to bude pro... Co? Bič, proč ukazoval na druhou stranu? Počkej, mám to bylo jako lepšího. S pravou nohou, Zlatan. Jo, Zlatan je rozhodně lepší. Ale to je na leváka, to je na Silvu. Čum to dáme. Bič, jak to je to možný tohle, to mělo být jasný gól. Pff,
A kurva. A kurva, pojď! My, hop, au, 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 to bylo offout. To bylo offout. Ty vole, pryč! Pojď, abate, rozběhni to po té lajně. Bitch, kousek chyběl. Menezi, tam máš bej, všechno dopředu. Všechno, co má koule, musí být vepředu teď. Hej. Ber ten balón, ty chuják. Jej, to je škody. Dobré. Do prdele, pískej mi taky něco už. Shit, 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 shit. Tak asi už konec bude. Byl v sezóně 25, mohl jsem to dát na 50 gólů, no. Příští sezónu, co je nový, vymyslím nějakou soutěž. Dáme asi typovačku, kolik dám celkem gólů, když se někdo trefí, tak... Tak udělám live, udělám vlog. Nebo uvidíme, ještě to nechci nějak moc slibovat. Docela riskantní zákrok v poslední minutě utkání, ale je to doma! Stav 1-1 je dobrý, proč jsme ho odehráli na hřišti soupeře. Takže to znamená, že je momentální výsledek 1-1,5. To je bomba, to je super, to si chválím. Marseille, 2-2. Dobré, dobré. Oh, to bylo dobré. Jo, aha, já ho mám furt sedm. Tady pěstu pěkný hráče pro to PSG do budoucna. Proč se nedaří odeslat? No, to nevadí. My taky prychtěli, ale máme tu Marseille a to už odsimulujeme asi až v dalším díle. Takže se mějte pěkně, díky, že jste se koukali a doufám, že se necháte like, odběr, komentář a tak dále. Mějte se hezky, se na vás těším. Čau.